Inženýr Jiří Pešek, biochemik. Krásné odpoledne, přátelé. Dneska máme veliký svátek Ježíše Krista Krále. Tím bych rád začal, protože on je král univerza, pánem nad nemocí, nad všemi zlobami. Já mám svědectví, které přesně navazuje na to, co jsme slyšeli od sestřiček, a děkujeme jim, opravdu děkujeme jim upřímně z hloubi srdce za tu statečnost, kterou projevili. Máme mezi svými přáteli i starší kolegy, než jsem já. Jeden z nich nám odešel na věčnost ve čtvrtek tohoto týdne, uplynulého. Ale odešel proto, že tu nemoc podcenil. Byl to vždycky velmi sebevědomý gentleman. Byl dokonce členem první polistopadové vlády. Jmenoval se inženýr Karel Havlík. Kéž je mu věčnost otevřena. A tehdy jiný, ne gentleman, podobného jména, Václav Havel, mu zabránil v tom, aby se stal ministrem vnitra. Ale to vůbec nevadí. Karel bojoval s tou každou nepřízní osudu sám. Odmítal léčby, odmítal rady. V tomto stavu, kdy se nakazil covidem někdy koncem minulého měsíce října, sám pozvali dalšího našeho přítele na oběd 1. listopadu, byla to neděle, na svátek všech svatých. Kašlal tomu mému kamarádovi do jídla, zblízka do talíře. Ten můj kamarád se nakazil, bohužel, ale začal bojovat. Začal užívat správný lékařský protokol. Spojil se s Markem Obrtelem, já jsem ho spojil, Marka znám, přátel, je to gentleman, je to spravedlivý muž, je to kvalitní lékař a člověk, kterého je třeba si vážit za to, co dělá dnes, ale i za to, že dokázal vrátit všechna vyznamenání jako podplukovník armády České republiky na to, všechna vyznamenání na to vrátil, když viděl, jací jsou to řezníci po svých mezinárodních misích, na kterých se účastnil. A Marek Obrtel, já jsem sám biochemik, ano, pracoval jsem v imunochemii kdysi, tak jsem se dostal do těch diplomaticko-politických sfér, ale učím taky desítky let. Ale Marek mi říkal, víš, já vidím ty postižené pacienty ve své ordinaci. To jsou ti lidé, kteří mají úplně stejné symptomy, jako měli pitvané oběti covidu v Americe, když je pitval Ryan Cole. A kdo jste neviděl přednášku Ryana Cole, velmi, velmi vám ji, přátel, doporučuji, protože on ukazuje na rentgenových snímcích ty mikrosraženiny, ať už se jedná o srdce, o plíce, o mozek, o další orgány. Čili to nejsou fejky, to jsou reálná fakta, skutečnosti. A Marek Obrtel mi řekl, víš, já vidím tyto pacienty kolem 30-40 let ve své ordinaci. A teď se jedná o děti. Proč budeme děti infikovat toxínem, který se jmenuje spike? Spikeové proteiny jsou ty hrotové proteiny. Proč je máme těm dětem infikovat jejich organismus a mrzačit jim orgány na celý život? Čili Marek Obrtel nasadil, má svůj protokol, řekl mi, díky Bohu, ještě ani jeden pacient mi neumřel. Ordinuje megadávky vitamínu C, v tomhle případě toho mého přítele to byly 3 až 5 gramů denně. Byly to megadávky vitamínu D3, 10 000 mezinárodních jednotek, international units. Byl to zinek 50 mg denně a především izoprinosin, který je imunostimulátorem, který posiluje naši imunitní odezvu, a zároveň ivermektin. Ivermektin, který prokázal v Indii úžasnou účinnost, kdy ze 400 000, slyšíte dobře, přátelé, případů nově diagnostikovaných takzvaných nemocných, čili zasažených tím virem, se jim podařilo stlačit to množství na 300. Následovalo je Japonsko, Mexiko. Ty zkušenosti jsou nezvratné. Přesto na Slovensku spálili do ganiéry celníci kamion ivermektínu. Proč to dělají?
proč to dělají, proč nás jsou to vrahové, ano, proč neléčí. Tento můj přítel, kterému je, a teď přátelé pozor, to přesně sleduje předchozí svědectví, je mu 67 let, má 105 kilo a je diabetik. Tak tento můj kamarád, dlouholetý právník, už je dneska zdravý. Minulý týden jsem mu v pátek zavolal záchranku, odvezli ho na Karlák do fakultní nemocnice, kde dostal vyšetření, které se doma udělat nedá. A byl odvezen sanitkou zpět domů s tím, že už je za kulminačním bodem, za tím vrcholným bodem průběhu nemoci. A on se z toho, s pomocí Boží, je to věřící člověk, skutečně se z toho dostal, je zdravý. Čili i takovýto případ člověka, který je tím klasickým příkladem ohroženého, nejzranitelnějšího člověka, se z toho dostal bez, a já věřím, že to bude bez jakýchkoliv důsledků na jeho zdraví. Naopak vybudoval si velmi silnou imunitu. Chceme, přátelé, být zdraví? Chceme tlačit na naše autority, aby nás léčili? Aby nás léčili? Chceme je nutit k tomu, aby nás přestali zabíjet? Dobře. Já vám přečtu SMS zprávu, kterou jsem napsal premiérovi, známe se přes 8 let. 17.11. na ten významný den. Je to klidná zpráva, nicméně je to výzva. Andreji, viděl jsem zprávy a moc se na vás zlobím. Prosím a žádám vás, přestaňte podporovat demagogicky lživou a sebevražednou propagandu očkování a začněte nemocné účinně léčit, zejména ivermektínem. Zkušenost Indie a Japonska znáte. Pakli ani přesto nezměníte postoj, ponesete přetěžkou odpovědnost v očích nejvýš spravedlivého Boha i lidí, za všechny zmrzačené a zemřelé oběti vaší vražedné očkovací kampaně. Znám mnoho případů ze svého okolí. A zemřeli s covidem? Ano, umřeli. Zbytečně, protože nedostali včas správnou léčbu. Jejich životy máte na svědomí. I vy, Andrej, tak čiňte účinné pokání a důsledně prosaďte nápravu. Páče ebene, mír a pokoj. On mi na tohle odpověděl velmi stručně. Nepište nesmysly a naočkujte se. A já končím. Děkuju za ten čas, přátelé. Ještě vám řeknu jednu poslední věc. Já, když jsem byl na tom 17. listopadu na náměstí, tak jsem nemohl dostat slovo, protože jsem jednak přišel pozdě a jednak tam bylo 50 lidí, kteří čekali na mikrofon. Dneska jsme na tom trochu lépe. Nebudu nadužívat té laskavosti, které se mi dostalo, ale tohle si neodpustím. Víte, na tom staroměstském náměstí stojí dvě vertikály, které ukazují k našemu věčnému domovu. To je Mariánský sloup, který byl postaven ne kvůli pánům na Bílé hoře, ne kvůli Bílé hoře, ne kvůli povstání, ale kvůli tomu, že Panna Maria zachránila tisíce životů v roce 1648 a jejich majetky před tsunami 18 tisíc švédských okupantů pod vedením generála Königsmarka. A byl učiněn tehdy slib, učinil ho takzvaný, tehdy mu říkali dlouhý páter, 2 metry vysoký kněz Jiří Plachý, který byl cokoliv jiného než Plachý. Byl to jezuita z Klementínské koleje. Oni postavili na Karlově mostě se studenty a dalšími dobrovolníky barikádu. A tento Jiří Plachý tam udělal slib: Panně Marie, jestli nám pomůžeš odrazit těch 18 tisíc ozbrojenců, kteří dobili hrad, přátelé, nezapomeňme, že hrad padl do rukou švédských okupantů již. A na Starém městě se děsili a na Novém městě také, co se s námi stane, až tahle invaze překoná řeku. Čili oni tehdy
udělali slib ústy Jiřího Plachého. Jestli nám pomůžeš odrazit tuto invazi, my ti postavíme monument, pomník, vděčnosti jako ještě nikdo. To se stalo. A my máme teď máme možnost zopakovat tento zázračný akt pomoci. Dneska slaví mimochodem Panna Maria svátek obětování, kdy byla přinesena do chrámu. A taky tam máme druhou vertikálu, to je Jan Hus. Jan Hus, který také ukazuje k nebi, k našemu domovu. Čili přátelé, marně staví dům člověk, jestliže nestaví Hospodin s ním. Marně hlídá město, jestliže Hospodin nehlídá s ním. Čili obraťme se tam, odkud nám opravdu může přijít teď efektivní pomoc. Protože vidíte, že ani v Rakousku se policie nepřidala k demonstrantům. Naopak, u nás je to svízelná situace. Od zítřka bude ještě svízelnější. Čili my potřebujeme pomoc hůry, přátelé. Chceme se zachránit? Prosím, v tom případě na Letné jsem se ptal, znáte heslo, bylo tam mnohem víc lidí než dneska, ale to vůbec nevadí, není důležitá kvantita, ale kvalita. Kvalita, vy jste tu, protože jste kvalitní, protože jste stateční, protože jste našli čas, protože jste ho věnovali této věci a ne svým zájmům. Tak vás prosím. Přijdete, ano. A svatý Benedikt jako největší patron Evropy měl nádherné heslo Ora et labora. Modli se a pracuj. Jedna ruka netleská. Jedna ruka nepleská, čili s tímto se loučím, jedu na Svatou horu a budu prosit panu Marii i za vás, za jednoho každého z vás, kteří jste sem dnes přišli, abychom byli pod ochranou jejího mateřského pláště a pod štítem, neprůstřelným štítem svatého Michala Archanděla proti všem šípům zjevného i skrytého zla, nejen toho mikrobiologického, toho, které chce zotročit celý svět. To je to zlo, to je Satan. Bůh tvoří, Pán Bůh tvoří, Satan boží. Děkuju, všechno dobré.